Kuze ze Šuvríka a dneska tady u Šuvríku z Minecraftu. Možná se s Martinem. Ahoj. Další zase Breeding Simulator, tady dneska máme. Já si ještě mezi tím nežím, ještě to ještě houpnem se, tak já si vezmu nějaký jídlo, protože přece jenom, abych měl vůbec co jíst, chápeme se. No my jsme už máme konečně oba dva, teda dostatek peněz na další zónu, takže rovnou můžeme koupit zase zónu 3. A počkejte, že to je zelená, takže můžeme udát jako sem. Oh. Co se bude spavnovat tady, ty kráso? Jo, moment, bych mohl vypnout ještě spavnování Arctiky. Jo, to už jsem vypnul, takže ty to zapneš. Jo, sorry, dobrý. Počkej, co to je? Swamp Monster. Co dělá za zvuky? Reálně, tak nějak jako nechápu, co to sakra je. To vypadá nějaký... Ještěry? Já nevím. Mně to přijde jak malá Godzilla. A jako for real. Prostě malá Godzilla, jako kámo. Vypadá to tak? Pojď sem prosím tě, můžeš mi říct, proč tady jsou ty klíče. Jen tak prostě for fun. Mám klíč. Jej! Jako, nechápu teďko trošičku. No, ale okej, no chápeme se. Teďko dneska se budeme pokračovat krásně v Breeding Simulatoru. To je divný, že vždycky to úplně totálně tady flákne. Moment, já chci něco zkusit. Co? Já se to teď rozbil. Okay. Ne, počkej, tam to je fialovej a tam to bude... Jo, tam to bude zlatý. Okej. Okay. No, jsem na to hodně zvědavý lidi, pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like a uvidíme, jaký to bude. Teďko nevíš, že jak jsem teď sebral tu kitku, takže bych si odemkl tu finální zónu omylem. Čiu, tak to by byla pěkná vochcárna. To by byla fakt pěkná vochcávačka, tyjo. A díky bohu, že to tak teda nejde užívat. No. Ale chápeme se. Dobrý, hele, teďko tady teda můžeme zase samozřejmě... Pozor, to nevíme. Ale ne, že nevíme, ani to zkoušet nebudem. Bo jo. Martine. Martin hacker. Pořádný hacker. Hacker boy. Ano, hackerman. Přesně tak. Boha. Tak, to už hezky můžeme tady teďko vybrídovat, parádička. Kolik vůbec dostáváš za jeden breed teďko? Nemám tušení, ještě jsem to jako, mě se přesně na to nekoukal. Mně přijde, že 1500, že dostáváme. V momentální chvíli. Jo, vypadá to tak, možná... No, 1500 ne, no, něco podobného. 1200 to vypadá. Ale potom určitě, až budeme mít teda jako další vajco, což už bychom teoreticky si mohli koupit, protože už peníze na to máme. Mám takovej dojem. Co se to despawnuje? Já chci vás rozmnožit. Ono se to despawnuje, myslím, že z toho důvodu, že mu dáje teda už to monstrum byl použitý. To zní divně, co? Jo, to zní divně. Boha. No, prostě jednoduše už prostě udělalo si dítě. To je lepší, lépe řečeno. Trošku si to zlepšil. Ano. Aspoň něco. Ale, takže, jo. Tak. Proč jsem dostal tyčku? Tyčku? Já dostal stick. Možná to je stick na větší rozmnožování? Já. Jak by stick mohl být na větší rozmnožování? Taky to budeš do nich flákat. Dělej! Množ se. Chápeme se. O, co jsi za ptáka? O, další lak, Martine! Co? Yes. Martin nakupoval, nebo co to bylo? Já nemám ty, já nemám jídlo. Co jsi dostal ty? Ty máš to samý jak... Lak. Ty máš to samý jak já, jo. To není fair, hej. Já dostal velkýho kohouta. Velký kohout. Martinův velký kohout. To zní velmi perverzně, ale vůbec to nevadí. No to mi to nevadí. Ale vidí to možná, jo. Tak chvále, jako vždycky dostanu peněz. Aha, dostanu nic. Ono se spavne. Vidíš, o čem mluvím? Jo, vidím.
Oni už jsou prostě v sobě, akorát prostě se to stíne do spavnu předtím, než se to, než to spavne to dítě. Hezky jsi to řekl, Martine, děkuji. Já vím. Velmi pěkně jsi to řekl. Oni už jsou prostě v sobě, ale... Ach, boha. Proč jsem takový stále dirty mind? To je špatné. Už jsme si u tebe zvykli. Jakže zvykli? Rozrý. Teď jsem šikanován tady. To jsi celou dobu. To je taky pravda. Hele, já jsem dostal, už mám 50 tisíc, nebo musím říct, že ty peníze tady je docela jako dost dobře. Já si půjdu normálně koupit zase další věc nějakou, a když možná bych mohl ještě si vydělat 60 tisíc. Asi tak. A půjdu si... Martin už má 67. Aha. Rychle, ať mám víc... Chtěl jsem říct, že Pokémonů. Ať mám víc věcí jak Martin. Když tak. Už tak tamtemu. No. Právě. Rovnou koupím dva. Sněhulák. Počkej, mě se to buglo, kámo. Mně se spavnul jenom jeden. Vážně? Mně se to buglo? Tu si děláš srandu, ne? Takže já vlastně nemám peníze, no. Wow. Dobrá mapa, jej, hele, s tím pak. No, máš to samý, co já. To je fakt jako super, že jsem prostě... ztratil prachy. Jo, díky. Dělej. No, já se tady dostal se tak dalšího kohouta. Jo? Tak dobrý, tak jsem vlastně nic nepřišel, díky bohu za to. Nic nepřišel, hele, infinite feed, takže to je nice. Takže nepotřebuješ už jako si to kupovat, viď? Asi ne. To je docela fajn. To je docela dobrá věcička. Já to ještě stát teda jako musím mít, ale nevadí. Hodil by se tady docela regen, co si budem? To teda, jako musím říct teda jako furt to flákání do těch ostů mě docela jako triggeruje, no. Dobrý, množte se, šup. Aha, ne, oni se nebudou množit, oni se despavnou, no. Ach, boha můj. Zase další, co se despavnou. Ale tak jako takhle potom nevydělám žádný peníze. A nebo se despavnou sami o sobě, protože mi přijde, že peníze se mi přidávají. Možná, já nevím. Reálně teda tím pádem nevím, jak to funguje teda. To ne asi. Tady mají malý, tak to nic. Jo, hej, koho teda můžu oslovit na to páření tady? Dobrý, už to funguje. Dobrý, tady dva mezi sebou, děkuji. Já se jdu koupit teda dalšího toho peta. Jsem zvědavý, jestli teďko dostanu momentálně z toho něco normálního, nebo něco nového. Ale proč tady nějaký strom? Martine, nezapomněl jste nějaký strom? Jaký strom? No... Enta. A ten mi přidává ran, teďko koukám. Není to tvůj? Byl možná. Ten, co je nahoře, myslím. No, ty ale máš... strom! Máš to samý, co já teďko, nice. Co mě vlastně chybí? Less hungry a infinite animal feed. Počkej, ještě jo. Jo, vlastně jo, mě se to vlastně od... já už to chápu. Tohoto je breeding time zase. Jo, nemám teďko peníze, aha. Wow. Já si bugnu asi charakter. Tak shift a pravej. Uh-oh. Moment. Ty jsi se despavnul, nebo teďko, ty jsi se odešel i s tím zvířetem. Aha. To není moc dobrý. To není moc dobrý. To není dobrý, takže Martinovi se to takhle podělalo. Neříkej mi, že se mi to podělalo. To ne. No, uvidíme, teďko v podstatě, jak se připojíš, tak to uvidíme, jestli se ti to podělalo, nebo ne.
Tak, budeme doufat, že ne. Tak co? Prosím. Jak to dopadlo? Asi špatně předpokládám. Hele, napadá mě jedině... Game mode? Nemáš povolení použít tento příkaz. Jakej? Lomeno kill. Zkus mi dát lomeno kill. Máš to. Pomohlo? Hele? Jo! Nice. Povedlo se to. Já si tady myslím, že ještě se budu nějaký další teda zvířata. Hele, ale z Hungry 2, takže já mám všechno. Jsi zmetek. Já potřebuji taky už jen jedno. Tak a teď teď další zóna je 100 000. No, to bude trošku těhle. Dalších za 100 táců? Wow. To teda potěž pán Bůh. Jako ne asi. To bude zajímavý. Tak, tohle to rozmnožíme. A tohle, šup, no ty kráso. Dobrý, 64 000, jdu to tam rychle dát. Prosím, toho posledního, to poslední věc potřebuji, už jenom tu poslední. A to konkrétně Les Hungry. OK, jdu na to, pojď. Co tu je? Jo, Les Hungry, ale... Martina, pojď se podívat, myslím, co to je? Počkej, ukáž. Ty mi to možná řekneš. Protože já reálně nevím, co to je za postavičku. Teď ten panáček, co chodí. Je, út? To je co? To je vlastně taková... Vlastně dalo by se říct takovej prostě... Tvůj... Sloužící? Takže já mám sluhu, jo. To by mě reálně napadlo. Nějakým svým způsobem máš sluhu, no. Dobré. Mám sluhu Minecraftu. Ach jo. Okej. Zatím se docela daří. Peníze nějak tak plus minus jako furt jdou nahoru, díky bohu za to. Takže... Myslím si, že bychom to možná mohli dneska udělat tím stylem, že bychom teda mohli... To asi ukončit. A příště si dáme teda finálovou zónu. Bohužel dneska to teda jako bude na vizíu. Nebo na vizíu, dneska to bude prostě jakoby na... Pokračování bohužel, nedostaneme se dneska do té poslední zóny, protože co si budem, ta zóna byla taková dosti divná a trošičku jakože zdlouhavá. A Martin umře. Asi. Neumřel. Neumřel? Škoda. Sak. Pro tebe škoda, pro mě štěstí. Ano, přesně tak. Tak. Vidíme se teďko s Martinem v pozadí videjka nějaký teda ty penízky, aby jsme teda konečně mohli se dostat do další zóny. No a uvidíme se příště někdy. Tak se zatím mějte. Tak jo, čus. Ahoj.